Zi sonku, drž hubu fotr, povídá mu. Měj přeci respekt před staršíma, jo? Ostatně, jak si můžu líznout, když jsi jiný celé? Já jsem zažil takový potrubičko, povídá fotr. To já ti můžu dát takovou tu jak se zažil, transfuzi. Víš, já takový zkrát udělám mezi mým a tvým oběm krevním. Zůro a má. Ale jináč furt akorát chrápal. Hezky z čerstva šinul k mlejnu, celý zvrtačený, jen s ním na pekáč. Dobrý do pytle a pocela do sní. Všecko jsem to musel odřít sám. Bude ještě tento školní rok poslední, třetí večer 19. dubna. A to si budete moct poslechnout povídku od méně známého autora, který se jmenuje H.B. Fife.